Ahoj, dnes jsem si pro vás připravil kafíčko pro golmany. Provedu vás novinkama, co tady teďka máme. Boty Unihoc mají novou barvu. Salming Slide 4. Nový barvy. Konečně nám taky dorazily nové vesty Blindsafe s dlouhým rukávem. Unihoc přišel s novou vestou Optima. Velice zajímavá baska nová je Fatpipe. Zone s jejich novinkou a to typem Monster přišly s dvěma maskama. S novou barvou přišel i Oxdog. Nová maska Salming. Unihoc přišel s novým designem modrou, černou a bílou, který ladí výborně k jim novým designům oblečení. Rukavic tady máme spousta. Nejnovější jsou tady Oxdogy, který se hodí přímo k jejím dresům. Pojďte se podívat, máme tady nové vybavení. Zone brankářský kalhoty Monster. Unihoc brankářský kalhoty Optima. Nově zbarvené kalhoty Fatpipe. S úplně novou barvou přišla značka Oxdog. A konečně k nám dorazily i kalhoty bílý a černý od značky Blindsafe. Samozřejmě k tomu máme i dresy. Teď jsem vás proved vybavením pro fakt velký kluky. Mějte se hezky, kafíčko.